Tak, Luky, dneska vítězství na tyči, jen dramatický zápas 2-1. Jak jsi to viděl? No, jako byli jsme dobrý tým, takže jsme měli jako... Matým tam měl hodně šancí, takže jako to bylo docela dobrý. A prosím tě, nedali jsme ty šance a nakonec teda jsme se museli bránit, tam byl velký tlak v závěru. Jo, pak to tam Jimmy úplně dobře ubránil, a posunul asi o metr. Takže vítězství cený. Jo, vítězství hodně cený. Děkujeme.